Kde se jí nejde tu dortu, ne? Chtěl si ho veme sebou. Jo. Dejno, ne? Náhodou spadne. Dejno. Zasekne se ti ta noha jako teďka. Pak se odsekneš a spadneš. Tak proč jí tam dáváš ty můro? Dneska se jí právě zasekává jakoby noha v tom v postýlce mezi těma tyčkama. Akorát se jí to stalo, že brečela. Mohla vytáhnout, vyjít a kolínko. Ty si vem. Nechy. Malá, udělej pejskovi. Ano. Malá. Mám ocásek, viď? Kde má pupík? Kde má pupík? Jessico. Ty pomalu zatírám. Ne. Jessico. A mě tady jsem kupy. Mám Šup. To vešla. Jo! Ale teď ji prošla po noze. Strašně jsme